Ahoj, vítejte u dnešního videa a dneska to bude jenom prostě takový jakože povídání, co vám chci říct a takhle. Jenom jsem u babičky, jsem tady sama, takže to musím využít, že natáčím videa. A tohle teda, natočím nějaký videa, natočím Brother and Sister Tag, 100% samozřejmě s bráchou. Díká se, kdy nemám, já mám jenom bratra, že jo, bohužel. Takže super. A natočím teda Brother and Sister Tag s bráchou, nečekaně. Nevím kdy, ale natočím ho, což vím, že natočím, nevím kdy, ale natočím. A jo. Au, au, moje vlasy, au. Zpátky natáčení. A ještě natočím, natočím? Jo, DIY, jakože já jsem udělala nějaký... Já jsem udělala nějaký obaly na sešity, jenom ze předu. A takže vám to možná ukážu, jak to dělám, možná já si chci udělat i nějaký, jakože... Víc si chci udělat, takže vám to ukážu v tom DIY a ukážu vám i ty, co jsem udělala. Tato video bude taky nezáživný, ale to je jenom. Jo, a možná natočím nějaký outfity, které prostě si můžete vzít do školy, nebo takhle. Nebo vám prostě ukážu jakože všechny věci z mý skříně, což to video bude hodně dlouhý. Ale ty DIY a ten Brother and Sister tak natočím, ty outfity nevím. Možná jo, možná ne. A možná nějakým tom DIY by se mohlo udělat třeba takovéhle, jakože takovéhle sovičky na ten, jako jak mám ten mobil. Jo, kdybyste neviděli, tak mám Huawei Y6. Vypadá takhle, já ho vynám z toho krytu. Jinak jsem dostala takhle noc, což jsem byla hodně ráda. Takhle, teda, Ježíš Maria. Je bílej, což jsem ráda. Nevím, jak je velký, to tady měřit nebudu, že on je špinavý, fuj, co to je. No to mám v tom mobilu, no. A ten obal teda vypadá takhle, teď to je takhle černý. Pastový normálně, dá se to takhle ohnout, takže když se chcete koukat na videa, tak to vlastně takhle můžete jakože dát. A tady má kapsičky. Tady má takhle velkou kapsičku a tady má takhle... Že to nevrátně. A tady má takhle dvě malý. Tady. A druhou nevím, jestli otevřu. Mě na kámoška říkala, že to nejde, takže... Jo, jde. Možná jsem to Jo. Ježíš Maria, no to je nějak slepený. No to ještě s ničím kryt, tyjo. No to je fakt skvělý, tyjo. No to ty lidi nevymyslej. Takže tady ta druhá kapička mi nejde otevřít, což jako... je docela dost blbý. A teď ten kryt vypadá takhle. Nemáte, tady máte ze zadu ten krán na ten foťák, tady tu kuleč, tady to kolečko vůbec nejde, co je. Takže tak, nevím. Tady ukazovat asi nebudu, babička mě jinak zabila. No to radši ne, ještě to je něco s ničím. Ona totiž byla té mamce šálu. No to totiž, tady. Tady ta šála, tady to. Tady to. Je ta šála. Já jsem to prostě nudila, tak jsem chtěla natočit nějaký video. Vím, že tohle asi bude hodně nezáživný video a... Nevím, ale prostě jsem se nudila, takže jsem chtěla natočit video. Teďka se asi budu koukat na YouTube. Teď, přímo teď jsem se doučila. Teďka jsem to jenom přečetla, že jo, takže... Prý, aby jsem to dohnala, když nechodím do školy, když jsem nemocná. Ach, já teď do té školy chodila. Jo, takže možná točím dneska ještě video top model zase nějaký, já tady u babičky jsem si přivezla, tak to natočím a teďka se budu koukat na YouTube na tabletu, na který teďka natáčím. A fakt mám, takže děkuji ještě jednou děkuji ten, co mě odebírají, mám 6 odběratelů, že jo. A tak, takže... Čau.
Jo, super. Já to nevypla. Prý, co to bylo? Jako, pardon, tohle. Já vypadám strašně krásně, no. No to je krásný, to jo. Já se s vámi loučím a... Ohoj. To video má 5, 21 minut. 22.